Sedmá otázka. Gotický sloh, architektura. Dostala jméno podle barbarů Gotové. Gotika se datuje polovina 12. století až 16. století ve střední Evropě. A Caesar to byl mystik a ten chtěl hodně světla. Gotika hlavně ve městech. Člověk zkoumá okolní svět a tím oslavuje Boha. Ale ke konci už není Bůh, ale hlavně radost ze života. Gotická katedrála, tu financují měšťané, vznik městských hutí. A Francie raná, 12. století, pak je vrcholná, klasická, 13. až 14. století, pozdní, gotika ve Francii, 15. století, Čechy, Přemyslovská, 13. století, pak je lucemburská, 14. století, té se taky říká vrcholná, jagellonská, 15. a 16. století, neboli taky pozdní gotika, jagellonská je pozdní. Druhý staveb, hrad, městský palác, radnice, urbanismus ve městě, uspořádání budov, kostel a klášter, katedrála, kolem ní je věnec kaplí, na bazilikálním základě lodě, pravá osvětlení, to známe z Říma, lomený oblouk, žebrovita křížová klenba. Vnější opěrný systém. Dynamická, vertikální, to je gotika. Odhmotněná, vimperk, trojúhelník, nad portálem dekorace. Latinský kříž používají a fiály, to jsou ozdobené sloupy, věžičky. No a Francie. Flamboyantní, to jsou plamínky, rozety, Villard de Honnecourt, katedrála Notre Dame. Anglie, katedrály jsou nižší a horizontální stlačený lomený oblouk. Opěrný větší systém nepoužívají opěrný vnější systém. Angličani nepoužívají Deutschland. Přechodný sloh, románské umění s gotickými prvky, vertikální dekorace, všechny linie směřují k nebi. Itálie. Tam se gotika nerozvinula, stavějí domy. Čechy, Přemyslovská, cisterciáci, kostel svaté Anežky, Přemysl Otakar II. Jihlava se specializuje na těžbu stříbra a výšinné hrady a rovinné hrady chráněné vodou. Pak je také lucemburská vrcholná, Jan Lucemburský, rozkvět Karel IV. Římský císař to byl, Praha centrem Evropy. Je tam taky doba husická, 1419, defenestrace, katedrála svatého Víta, Matyáš z Arasu, Petr Parléř, parléřovská huť. Taky Karlův most, Karlštejn byl původně lovecký hrad. 1434 proběhla bitva u Lipan, byli poraženi Václav IV. Umění je v intimním duchu a
City. Pak je Jagellonská, původem z Polska, Matěj Rejsek z Prostějova, Prašná brána, Benedikt Reed, Vladislavský sál.